všechny zdravím u nového videa. Dneska jsme se probudili do totálně upršeného pondělí. Možná to trošku v pozadí slyšíte, protože jak byly teďka ty teplý dny, tak tady mám otevřený okna a trošku se sem snažím pustit trošku čerstvého vzduchu. A jsme z toho s Naučou obě trošku otrávený, protože už jsme si strašně zvykli, že můžeme být venku od rána do večera. A ona samozřejmě chce jít ven, ale fakt to nejde, jako prší tam teďka zrovna docela dost. Doufám, že třeba během dne to trošku ustoupí. Udělali jsme si teda kaši k snídaní, to jsem vám ani nenatáčela, takovou prostě naší klasiku s ovocem. Dala jsem si tam dneska i perníkový koření, měla jsem chuť na nějaký takový koření trošku na prohřátí. A už jsme měli i trochu melouna, je 9:30, Nalča tady zatím si jako hraje, trošku se u toho vzteká, ale ještě je to taková jako pohoda. A odpoledne asi využiju na práci, protože fakt nevím, co bychom jinak dneska mohli vyvádět. To je Danelisku. Dobrý koleje. A ta mašinka po nich jezdí. Ukážeš nám jak? Takhle? Ukáž. A já to mám ukázat? Tak ok, taky tady připojíme. Tak, pozor. Tak. A bude couvat, jo? Pozor, pozor. Řekni nám, co si myslíš o tom počasí. Je to blbý? Blbý, je to počasí, viď? Rinda se mi směje, jak jsem pojmenovala ten předchozí vlog. Já se vždycky snažím do toho popisku nedávat žádný clickbait, ale opravdu tam jakoby napsal, o čem tam mluvím, kdybyste to třeba i pak zpětně dohledávali. Takže ten minulý díl jsem vlastně pomenovala v časopise Grillujeme plinky. No, tak se mi to Renďa od rána směje. Jo. Ty máš dvě brady? Já taky nelikoukám. A ukážeš, jak umíš dát mamince krásnou pusu? Ty jsi bobešek. Ono ne, že by jako nebylo co dělat, ono samozřejmě práce je furt nějaká, nebo třeba bych mohla jít uklízet, ale já jsem si myslela, že se mě dneska vůbec nic nechce. Jdu se pustit do oběda. O víkendu jsem dělala domácí sejtana, protože mám dlouhou chuť na kary, tak jsem ho dala právě s kary kořením. Ale furt na nějaký přímo jako kary bylo teplo. Takže to dneska využiju a udělám kary ještě s cizrnou, s cuketou, s kokosovým mlíkem a uvařím asi k tomu rýži, prostě takovou kary směs. A moc se na to těším, doufám, že to dopadne tak, jak bych si přála. Hotovo, je to teda fakt moc dobrý, jestli se těším na podzim a na zimu na něco, tak jsou tyhle ty teplý kary směsi. Venku vysvětlo sluníčko a kdo ví na jak dlouho, takže my jdeme aspoň na zahrádku, ukážu vám, jak jsme vymysleli pískoviště o víkendu, když už jsme ho fakt chtěli a furt jsme ho doma neměli. Tram tadadá, naše epesní pískoviště. Ještě, že jsme vzali těch pytlů tolik, kolik jsme vzali, vyšlo nám to akorát, ale dneska už by mohlo teda dorazit, nebo aspoň podle toho, co psali, tak postavíme a za chvíli bude pořádný pískoviště. Pobíháme tak nějak mezi vnitřkem a venkem, protože chvíli prší, chvíli svítí sluníčko a je tam teda hrozný dusno, jsme se snažili něco vyfotit a já jsem z toho úplně celá splavena. No ale chtěla jsem vám ukázat úplně nádhernou zeleninu, co jsme si koupili od paní tady kousíček, co bydlí ve vedlejší vesnici a má tu zeleninu opravdu úplně nádhernou. Neměla jsem úplnou představu, kolik to bude stát a jak ta zelenina bude vypadat, takže jsem toho nebrala tolik, ale určitě si zase i co objednáme, protože třeba tyhle ty malý rajčátka jsou úplně nádherný. Já jsem myslela, že dostaneme jenom takovýhle jako obyč, já jsem si říkala, že udělám třeba jako omáčku, ale myslím si, že tohle to úplně v pohodě zvládneme sníst. Má tady různý takovýhle, co třeba vůbec neznám, takový žíhaný, tmavý, světlý, žlutý, takže super. Potom tady máme skoro kilo ostružin, vlastně my jsme od ní minule brali i ty borůvky, ale ty teďka neměly natrhaný, takže ty si zase vezmeme příště, až budeme objednávat. Pak je tady pár paprik, okurek a mrkve. Já jsem úplně nadšená, protože to úplně všechno krásně voní, prostě poctivě a ty rajčátka jsou úplně nádherný. A nebudu to rozdělat, ale ještě jsem vzala 10 kilo řepy, protože moje mamka vždycky umí úplně skvěle zavařit, tak bude hodná třeba nám nějakou zavaří. A jdu si mixnout ledový kafe, protože mě je strašný teplo, mám tam led, kafe a rýžový mlíko. Proč kňučíš? Nalča vždycky tleská, když něco mixuju, jak má radost, že třeba dělám smutíčko, viď? No, takhle. Tak už to tady liju. A ty mi pak ojídáš pěnu, viď? Ne? Kdo mi to ujídá? Kdo mi to upíjí pěnu? Neli?
Myslím, že jsme vyfotili pár docela pěkných fotek. Já se teda musím přiznat, že já to focení úplně jako nemusím, ale Rendia je v tom čím dál tím lepší, takže už se u toho úplně jako nerozvádíme třikrát do hodiny. S Naučou je to focení vždycky docela sranda a člověk nikdy neví, co z toho vyjde, takže já tam pak jsem vždycky vytlemená, Rendia ještě u toho říká vtípky. Takže to... Plosmika ho dělá na Instagram a tohle to je asi moje nejoblíbenější. Sice já tam nevypadám moc hezky, ale... A Nelča tam je taková zaujatá. Já se jdu pustit pomalu do večeře. Dneska jsem taková zřízená, prostě lenost dneska fakt level 100. Ale jdu se pustit do večeře a protože jsem teda dneska nic neudělala, tak abych zase udělala trošku lepší pocit, tak udělám cizrnovou omeletu a zkusím ji i nafotit, abych ji mohla dát na vlog, protože jsem vám slíbila, že takový ty recepty, které dělám často, tam najdete, abyste prostě to mohli taky vyzkoušet, protože já už jsem ji dělala prostě nevím, 10x, 20x a máme ji strašně rádi. Kdo už jste to u mě viděl, tak víte, že je to super jednoduchý, vlastně se jenom rozmíchá cizrnová mouka s vodou a trošičku se to obarví kurkumou a ochutí černou sůl. Můžete použít i normální sůl, pepř podle chuti. No a když ji chcete mít trošku jako zajímavější, tak si tam můžete ještě do toho nakrájet žampiony, nějaký rajčátko, tady ty mám ještě, to jsme měli koupený, a tady mám třeba šalotku, červenou cibuli a udělám k tomu i rajčatový salát, takže by to mohlo být krásně barevný a tak. Salátek je takhle úplně jednoduchý, jenom rajčata, cibulka, olivový olej, sůl, pepř a ocet. Mám to hrozně ráda, pamatuju si to z dětství, dělali jsme ho s mamkou docela často. Tady už jsem si smíchala to těsto. Podle mě je ideální taková konzistence, jakože hustší palačinkový těsto. Všechno vám pak napíšu do toho receptu, nevím, jestli ho stihnu současně s tím vlogem, ale budu slibovat, že bude brzo. A tady ještě tohleto si dám nejdřív opít na pánvičku a pak to právě zaleju tím těstem. Nakonec je to spíš takovej cizrnový trhanec. Je to lepší dělat na nějaký menší pánvičce, ale já mám prostě jenom velkou a teďka i jinou mouku, tak se mi to malinko roztrhalo, ale to nic nemění na tom, že je to strašně výborný. Večeře byla úplně skvělá, já už teda dneska vypadám tak nějak použitě a celý den se i cítím tak nějak zvláštně. Nelča teda asi taky, protože je 6 a je vidět, že už je kantáre. Už skoro týden, no, myslím si, že už skoro týden nechodí spát odpoledne a vycházelo to díky tomu krásně, že chodila večer spát, neusínala prostě pozdě a všechno to tak hezky šlapalo, ale dneska teda asi jsme to podcenili a možná by jí ta hodinka odpoledne udělala dobře, protože už od takových 4 kňourá a teďka je 6 a asi za chvilinku půjdu dát spát, protože už je mi skoro líto. Když se bude Rendě chtít, tak si večer pustíme Černobyl. Začali jsme na ně koukat před pár dníma a viděli jsme zatím asi 3 epizody a docela se nám to líbí. Já zase z toho historického hlediska jsem toho o tom moc nevěděla, takže mi to přijde docela zajímavý a kdyby se takhle každá událost do nějakého poutavého seriálu zpracovala, tak bychom možná o té celkové historii i světové věděli toho víc, takže to by bylo fajn. Já jsem taky začala koukat na 3. sérii Příběh služebnice. Viděla jsem zatím asi taky jenom 3 díly a docela dobrý. Jako já jsem od toho moc neočekávala, protože když jsem se ptala, tak jako různě lidi, co už to sledují nebo co to viděli, tak z toho nebyli moc nadšení, spíš, že se to tak jako všechno táhne a jakože nuda, tak je fakt, že to není tak akční a tak jakože člověk do toho není možná tak zabalený jako ty první 2 série, ale docela mě to baví. A Game of Thrones jsme dokoukali v minulý týden, to jsem vám ani neřekla. A já z toho závěru nejsem nějak zklamaná, vím, že jsou docela jako tábory lidí, kteří dokonce se by jsou snad nějaký petice, aby se to přetočilo, tak jako mohlo to dopadnout určitě jinak, ale já jsem jako něco takového tušila, i když tam bylo jako, nebudu spoilerovat, ale bylo tam něco, co jsem si myslela, že bude spíš opačně, ale i tak se mi to jako líbilo a pokud je někdo jako já, kdo první díl 3x vypnul a stejně ho pak partner donutil koukat, tak za mě jako super. Nakonec se mi to fakt líbilo a docela jsme si tu poslední sérii dali fakt asi za 2 dny, protože jsme vůbec jako nechtěli jít spát a chtěli jsme to dokoukat. Jinak my nejsme teda žádný seriálholici, když to teďka možná tak vypadá. Já na to moc nemám čas, já večer totiž pracuju, ale co jsem se prostě naučila, tak si tu hodinku před spánkem dát nějak klid. Ideální by byla určitě jako knížka, ale tím zase, že chceme s Rendou trávit nějaký čas spolu, tak většinou už v těch 10 prostě vypnu notebook a jdeme si něco pustit, protože když jsem třeba do půlnoci nebo do jedné stříhala video, psala recept nebo řešila maily, tak jsem měla jakoby hrozně zavařený mozek, jak jsem prostě nad tím, že ho přemýšlela a jak se to člověk soustředí,
a u toho seriálu většinou vypnu a většinou stihneme tak jako jeden a půl dílu, protože u toho druhého dílu už začínám usínat a prostě se mi spí jako hrozně dobře. Není to asi žádný zaručený recept, ta knížka by byla určitě lepší volba, ale zase chceme prostě ten čas trávit takhle s Renďou. A docela jsme se na to zvykli, myslím, že nám je takhle fajn, ale někdy je Renďa zapálený zase třeba do nějaký hry nebo taky prostě dělá něco na počítači a tak si pustím ten příběh služebnice. No. Takže to je dnešní plán na večer, ale zkusím ještě se hecnout, když Nalča usne nějak jako brzo a budu mít fotoči takovou náladu, která mě dneska chytla asi až 5, taková ta produktivní, tak bych tu omeletu hodila na blog a hnedka to zveřejnila. Já mám ráda, když je to takhle aktuálně, ale většinou to jako prostě není reálný to vůbec stihnout, ale tohle to není nic těžkého a nevím, jestli už to tam nemám i předepsaný, protože už jsem ji jednou se snažila nafotit, ale vůbec se mi to nelíbilo. Dneska to dopadlo líp. No, tak já se nebudu vykecávat, jdu se zeptat na Linky, jak to vidíš, už bych chtěla jít spát a půjdu jí uspat a já si už udělám taky nějakou večerní pohodu. Nelinka spí a já si dávám takový malý relax. Nakonec neusla tak strašně brzo, protože jí to ještě bavilo ve sprcháči, takže šla spát až kolem 7. Já tady teda koukám na ty fotky, co jsem vyfotila, ty omelety, přitom poslouchám příběh služebnice. Udělala jsem si tady vodu s ledem a s limetkou, s mátou a kapičkou kokosového sirupu, abych to měla trochu sladší, takový hodně chudý mochito. A tady ještě si píšu, co bych chtěla zítra vyfotit, chtěla bych si udělat takový trošku víc pracovní den. Renďa vedle natírá to pískoviště, nakonec na to koupil bílou nějakou barvu, takže teďka to tam trošku přetírá, pak tam bude muset něco asi dokreslit, ale ono to nebude úplně tak sytý, ono to bude dost asi průhledný, až to zaschne, takže jsem na to docela zvědavá a už se na to fakt těším. Krásné dobré ráno, Nalča je blázen, takže jsem vám nestihla ukázat nic z přípravy, ale máme zase ovesnou kaši, uprostřed mám dneska 99% čokoládu od Vivani. A ona je teda sama o sobě samozřejmě strašně hořká, ale takhle v kaši si myslím, že je fajn. Tam už nějaký oříšky, maliny, ostružiny, vevnitř banán a čokoládový protein. Krásný další den, já jsem udělala standardní úterní úklid a teďka jsme na procházce do zdraví výživy a do zeleniny. Chtěla bych nějaký meruňky ještě na recepty. Nalča dneska nevstala úplně nejlíp, takže na záchranu zdravího rozumu jsme skočili do zdraví výživy a kromě kapsičky si vybrala i pomazánku a takový grisiny, tady ty. A ono jí to teda strašně chutná, takhle se do toho namáčí a je to bezva. Takže tady teďka sedíme, spapáme to, skočíme ještě pro ty meruňky a dneska bychom mohli Nelinko jít i spinkat. Mňam, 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 to je? Udělí dupy, dupy. Dupy, dupy. A můžeš dělat dupy, dupy a spolu? Ten jiný ještě. Dupy, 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 dup. Tak pojď, dej mi ručičku. No, můžeš dělat ten jiný na každém poklopu. Dorazili jsme domů, Nalča má dneska teda úplně šílenou vyřídělku, čekám furt, kdy trošku dojde ta energie. Jsme s ní trošku šílený, protože opravdu za první půl hodinu, co byla vzhůru, nám vyčerpala energii na celý den. Fakt je dneska bláznivá a já vám ukážu, jaký krásný obu, co jsme koupili. Takže chtěla jsem nějaký ty meruňky a asi na koláč, co budu dělat. A pak chci přefotit kynutý knedlíky, protože se mě moc nelíbily. Takže jsem koupila takhle švestky, tak uvidím, jaký budou, nebo jak to ještě vymyslím. Tady taky jsou nějaký meruňky a nektarinky a maliny. Já si furt říkám, že aspoň od každého jeden pytlíček zbalím do mražáku, aby jsme měli třeba nějaký koláč na zimu. A furt to nějak nezvládáme, vždycky to všechno sníme. No, čas pěm, my tady chystáme oběd. Tady máme ten zbytek ze včera, ale není toho moc, takže si k tomu ještě tady přiděláme bulgur, zeleninku, dáme si k tomu humus, salát a hrášek. Jako kombinace hrášek, humus a bulgur, to se na čas blázně se promoní. No, myslím, že to vypadá skvěle. Takovýhle talíře máme ráda od každého něco a vždycky takhle na vrchu nějaký ten humus nebo avokádo, že to je ještě jako takový dip. Ten bulgur jsem jenom trošičku dala olivového oleje, bylinek, až jsem to celý posypala sezamovým semínkem a tady máme pár pistácí, jinak jsem vám všechno ukazovala. Je to dobrý? Ale asi se nemusela vysávat, jo? Bude to všude.
Taky jsme se zapomněli ještě pochlubit, jaký jsme měli noční úspěch. Protože já jsem si fakt říkala, jako co se stane jednou, až bude se bude chtít nalče čůrat v noci. Já jsem vám říkala, že ona teda od malinka málo kdy, občas, když třeba večer, už byla hodně unavená, stejně jako včera, a nechtěla se vyčurat těsně před spaním, tak pak třeba kolem půlnoci se jako třeba 2 hodiny v kuse hrabala s tím, že bylo vidět, že chce čůrat, ale jako nechce si do plínky načůrat. Takže v tu chvíli někdy jsme to jako přespali a vyčurala se do plínky, protože zase mám zkušenost, že když jsem ji vytáhla z postele a zkusila dát na nočníček, tak se strašně probrala a pak řádila prostě třeba do 4 do rána. Teď jsem si furt říkala, jako jak tohle vyřešíme, když bude spát bez plínky. No a včera byl teda stejný scénář večer, pak se taky docela hrabala a kolem půlnoci se teda probudila, tak jsem k ní šla, že ji jako uspím a ona jakože potřebuje čůrat, tak se jí ptám, Nelinko, chceš čůrat? Ona zakývala, že ano, vyčůrala se do nočníčku a pak krásně usla. My jsme z toho byli úplně hotoví, že si prostě tak malej človíček, který teda tohleto všechno zažívá poprvé. Hačni, jo, hačni si ještě. No tak jsem jenom chtěla říct, že mně prostě přijde úplně neuvěřitelný, že se to takhle malý člověček všechno v té hlavě spojí a řekne vlastně i jako nám, co se teda děje, co potřebuje a my mu pak můžeme vyhovět, takže jsem z toho upřímně úplně nadšená. Hrndě dává venku dokupy to pískoviště, ale už jsem to začalo pršet, takže si myslím, že vám ho ani dneska neukážu. Odpoledne se má stavit mamka po práci s tím, že polídá Nelču a já chci udělat nějaký recepty. Takže já jsem si říkala, že i tady ten vlog ukončím, abyste pak zase měli nějaký překvapku na Instagram a na blog. Budu se na vás těšit u dalšího videa, všem mě sledujte na mých sociálních sítích. Mějte se krásně a ahoj! Ahoj, Nelí!